Často se mě ptáte, jestli bych vám mohla namalovat obraz. Jasně, ráda namaluju obraz podle přání zákazníka, ale zároveň potřebuju, aby mi ta představa o obraze byla nějak blízká a souzněla se mnou. A tak je potřeba počítat s tím, že ten obraz vždycky ponese můj styl, prostě způsob, jakým normálně maluju. Takže ne, bohužel vám nenamaluju úplně hyperrealistický portrét vaší rodiny nebo pejska. Pejska namalovat umím, ale v mém stylu. Samotná domluva probíhá tak, že na začátku se spolu napíšeme nebo zavoláme a pobavíme se o motivu, velikosti, barvách, atmosféře nebo o tom, co má obraz vyvolávat. Tak je důležité vědět, jaký barvy v obraze třeba vůbec nechceš, protože by ti neladily nebo by tě prostě štvaly. A nemusíš mít vůbec přesnou představu. Často stačí nějaký pocit nebo pár inspiračních fotek. Pak začíná samotné malování. Průběžně můžu posílat fotky z procesu. Každý obraz je originál, takže nikdy nevzniknou dva úplně stejný. Před začátkem vybírám zálohu, protože na obraze pracuji několik dní nebo týdnů. Cena se odvíjí hlavně od velikosti a časové propracovanosti motivu, takže to je různý. Nebo zákazník rovnou řekne, jaký má budget a podle toho se pak přizpůsobí velikost nebo ta náročnost. Nejradši mám, když mi dá zákazník úplně volnou ruku nebo řekne jen téma a pak se do toho můžu pořádně opřít.